Spisovatel a tvůrce slavného detektiva Sherlock Holmes byl fenoménem své doby a jeho činorodý život. Postava Sherlocka Holmesa bezesporu ovládla život Conana Doyla a nesmírně ho dráždil. Příběhy v podstatě odrážely jeho vlastní život daleko více, než si uvědomujeme, a snad se obával, že toho prozradil až příliš. V roku 1891 na vrcholu své popularity přivedl stvořitel svoji sérii k převratnému konci. Proto se rozhodl, že jí učiní přítrž a Sherlocka prostě zabil. Muž, který zavraždil Sherlocka Holmesa. Ve čtvrtek ve 20:30 na CS Mystery.